Ales, jde si kompletně zpracovat nějaký téma tak, že už to přestane být tématem? A moje odpověď zní samozřejmě a nenechte si od nikoho namluvit, že to nejde a že vždycky se to téma nebo to trauma bude vracet. Není to pravda. Samozřejmě na základě intenzity toho programu, která závisí na tom, jak moc jste v tom daném tématu zažívali pocit bezmoci, ohrožení na životě a tak dále, tím delší čas to bude trvat, než se to téma zpracuje. Další nesmysl je to, že naopak ty témata jdou zpracovat za jednu session. Není to pravda, není to pravda. Vy zpracujete za jednu session určitou vrstvu toho, kam vás vlastně to vědomí pustí v daný moment. Ale ta další vrstva se odkryje vždycky s tou situací, která přijde v té fyzické realitě a to vás znova vytrigruje, znova to vyvolá ten emocionální spouštěč v tom daném tématu, což vám umožní jít zase hlouběji. Takže žádný téma, který je opravdu jako hluboký a silný a je to opravdu to vaše téma, se nikdy nevyřeší za jednu session. Na druhou stranu, dneska už to není o tom, abyste jedno téma řešili x let. Vůbec ne. Vůbec ne. A samozřejmě není to černobílý, není to většinou z 0 na 100. Vidíte tam nějaký postupný zlepšování se, ale ano, ty témata jde zpracovat kompletně. A je to vždycky o tom pracovat hlavně s tím tělem, s těma příběhama, který žije to tělo. Protože v praxi je mnohdy nesoulad mezi tím, co máme tady v hlavě a mezi tím, co máme v těle. A to je takový to, jak za váma lidi přijdou a říkají vám, no víš, já z tebe cítím tohle. A vy si v hlavě říkáte WTF. A pak se to téma třeba otevře, já nevím, za 3 měsíce nebo za 5 roku a říkáte si, aha, jo, on měl pravdu. Protože ta hlava o tom neví, protože to vaše vědomí není takhle hluboko otevřený tomu, co se v tom těle opravdu děje. Ale vy, když začnete komunikovat s tím tělem a začnete opravdu jít tím vědomím do toho těla a vnímat, jak se cítí, tak začnete koukat, co z vás opravdu bude lézt.